Vítejte, vážení diváci, u říjnového pořadu Pod lupou. Jelikož víte, že v říjnu se konají volby, tak jsem si dneska k nám do studia pozvala pana Ladislava Iskru, vedoucího dopravně správního odboru. Dobrý den. Dobrý den. Se kterým si na toto téma budeme povídat. Tak, pane Iskro, mohla bych se na vás zeptat hned na úvod. Vlastně konají se teď v říjnu volby. Můžete nám říct, o jaké volby se jedná? Jedná se o volby do zastupitelstev krajů. Výborně. A proč se konají volby do zastupitelstev krajů? To je taková zvláštní otázka, ale... Taková víceméně široká, protože samozřejmě končí zastupitelům krajských úřadů volební období, které je čtyřleté. Takže pan prezident vypsal na 12. a 13. října letošního roku volební termíny a proto se konají tyto volby do zastupitelstev krajů. Tak, aby jsme zopakovali, volby se budou konat 12. a 13. října. Já vám pro tuto chvíli poděkuju a s naší kamerou jsme vyrazili do ulic a zajímalo nás, jestli vy, občané, víte, o jaké volby se jedná. No vím, budou probíhat volby krajský. Jedná se o krajské volby. Jedná se o krajské volby do krajských zastupitelstev i na hejtmany. Do krajských zastupitelstev volby budou. Já myslím, že do zastupitelstev. Jestli mu jaké, já nevím, krajské volby, ne? No to jsou volby do krajského zastupitelstva. No ano, vím, jsou to volby do krajských zastupitelstev. Ano, jsou to volby do krajských zastupitelstev. Krajské volby. Do Senátu. Jakým způsobem se lidé dozví, kam mají jít volit? Tak samozřejmě pan starosta jako vrcholný představitel každé obce, kde se volby konají v krajích, aby jsem to upřesnil, tak má určité povinnosti. Jedna z těch povinností je vyvěsit místo, datum konání konkrétních voleb, kde si občan samozřejmě může všechny tyto okolnosti zjistit, zapsat si je a víceméně se rozhodnout o svém dalším postupu. Budou třeba dostávat informace i nějakými letáky do schránky, nebo kde vlastně můžou občani dostat nebo získat volební lístky? Volební lístky občané dostávají tím způsobem, že jsou jim doručeny do schránek podle místa trvalého bydliště, tak jak jsou zaregistrováni v celostátním systému registru obyvatel. Dostávají k tomu ještě informační lístek, kdy a kam jít volit. To se narážíme na konkrétní volební okrsky. A když ty volební lístky nedostanou, může se stát, že se jim do schránky nedoručí, kde si je můžou vyzvednout nebo kde si je můžou opatřit? Může se to stát, nemělo by se to stát, ale víceméně se to týká pouze těch občanů, kteří se zdržují jinde než na trvalé adrese a tyto volební lístky si mohou vyzvednout v den voleb právě ve volební místnosti. Kde všude jsou volební místa tady u nás v Ostrově? No, týká se to zejména veřejně přístupných objektů, jako jsou školy, kulturní dům, základní škola umělecká, penzion pro seniory, takže víceméně tam, kde byly i volby minulé, leta zpátky. A kolik je těch volebních? Volebních okrsků máme celkem 14 a jsou samozřejmě vyjmenovány jako součást volebního oznámení a taktéž je dostávají jako informaci voliči do schránek spolu s volebními lístky, jak jsme říkali před chviličkou. A v jaké době budou volby probíhat? Kdy se otevřou volební místnosti a kdy se naopak zavřou? Takže volební místnosti v souladu se zákonem o volbách se otevřou v pátek ve 14 hodin a uzavřeny budou 10 hodin. A v druhý den voleb, to znamená 13. října, se otevírají v 8 hodin ráno a uzavřeny budou ve 14 hodin odpoledne. Takže když třeba někdo bude v práci, nestihne to, přijde ve 14.05? Je ještě možnost, aby odvolil? Bohužel má smůlu, tento čas a datumy teda samozřejmě dané prezidentem, ale ten čas daný zákonem a ta volební místnost, pokud neuzavře z nějakého zákonného důvodu v delší době, v nějakém jiném časovém horizontu, který nesmí být delší než hodina, tak ve 2 hodiny a 5 minut ten volič bohužel už neodvolí. Já vám pro tuto chvíli poděkuju a my jsme vyrazili s naší kamerou znova do ulic. Zjišťovali jsme v druhé části naší ankety, jestli vy, občané Ostrova, půjdete volit. A jestli ne, tak proč? No, půjdu volit, no tak. Půjdu volit, musím jít volit. Jak je to dneska, tak to se mi nelíbí. A kdo nejde volit, tak nemůže ani kritizovat, jo? Volit půjdu a
Proč? Protože chci změnit budoucnost dětem, aby si měli dobře. Ano, chodím, vždycky na každé volby chodím, aby mohl nadávat. Ano, když volím, tak můžu nadávat, když nevolím, tak nemůžu nadávat. Ale nadávat budu určitě. Ještě nejsem se rozhodnutý. No, půjdu volit, protože chodím pořád. Na každý volby zatím jsem chodila, tak půjdu i tentokrát. Nepůjdu volit. A důvod, protože mě zklamali všechny zastupitelské úřady, které jsou na našem území. Nemyslím na jednotlivce, ale v celku. Ano, půjdu volit a proto, že mi není jedno, kdo v tom senátu bude a kdo mě bude zastupovat. Samozřejmě budu volit, protože chci, aby to bylo lepší. Půjdu, protože mě to zajímá, co se bude dít tady, všude. No, půjdu, abych si zvolila správnou stranu. Určitě. A proč? No, protože je potřebí taky, aby něco nějak se udělalo pro to, aby jsme se měli líp. Když nepůjdu volit, tak jako a každý ostatní, když nepůjde volit, tak holce nemůže nic zlepšit. Musíme nějak volit někoho jiného. Kdo bude lepší. Dál by mě zajímalo, koho vlastně lidi můžou volit, když těm volbám půjdou. No tak samozřejmě zaregistrované politické strany je politická hnutí, které registruje krajský úřad daného kraje, v našem případě Karlovarského kraje, takže tyto politické strany, uskupení a hnutí. A kdo, teď se zeptám na takovou otázku, kdo může jít volit? Kdo vlastně k těm volbám může jít, aby odvolil? Můžou jít třeba malí děti nebo? Malé děti k volbám mohou jít také, ale pouze jako doprovod rodičů. Nebo respektive doprovod osob oprávněných volit. Volební právo nám samozřejmě vyplývá z ústavy. Volební právo nemají osoby, které jsou vyjmenovány v zákoně, ale abych to ujednotil, tak volit může každý občan České republiky starší 18 let, který má trvalý pobyt v daném kraji. No, ve své podstatě to znamená, že z jiného kraje, vezmu si příklad třeba Plzeňský, pokud někdo bydlí v Plzeňském kraji, nemůže jít volit do Karlovarského kraje. Jaké doklady si musí volič vzít sebou, aby mohl řádně odvolit? Tak podle zákona o volbách ten volič potřebuje občanský průkaz. A pokud ten občanský průkaz nemá, tak ho může nahradit cestovním dokladem, to znamená cestovním pasem. Ještě se vás zeptám, jak je to potom s lidmi, kteří nemůžou chodit nebo nemůžou se dostavit do té volební místnosti. Je možnost, aby i oni mohli řádně odvolit? Samozřejmě tato možnost existuje. Podle místa trvalého pobytu okrsková komise, v jejímž spádové oblasti se ten člověk nachází, dejme tomu nemocnice, dejme tomu jakékoliv jiné zařízení, tak ho navštíví minimálně dva členové komise s přenosnou zapečetěnou urnou, kde ten člověk může odvolit. Když někdo nemá občanský platný občanský průkaz a přijde volit, co s tím? Bohužel tento člověk má trošičku svým způsobem, ale pouze smůlu, neodvolí hned, ale musí navštívit nás jako Městský úřad Ostrov, odbor dopravně správní, kde mu vyhotovíme náhradní občanský průkaz. Potřebujeme samozřejmě předložit fotografii a tento občanský průkaz má omezenou platnost pouze po dobu jednoho měsíce. Takže po volbách ten člověk si může zažádat o vydání klasického občanského průkazu. Tyto případy se bohužel stávají, protože nejenom vlastní vinou propadlého občanského průkazu, ale ztrátou, ale zejména tím, že tomu člověku nějakým způsobem protiprávním jednáním jiného ten doklad přijde, takže tyto případy jsou a my ten občanský průkaz mu takto vyhotovíme. Takže i v sobotu v 9 hodin přijde, má propadlý občanský průkaz, bude ho chtít vystavit, aby mohl jít do 2 hodin odvolit, takže je to možné. Ano. Jak jsem říkal, ve dnech voleb. Tím je samozřejmě myšlen pátek i ta sobota. A teď, když jsme se bavili o těch průkazech, vím, že letos je nějaká novinka ohledně volebních průkazů. Co to je? Můžete nám vysvětlit? Jedná se o voličské průkazy. To jsou průkazy voliče, kteří nemohou volit ve svém řádném volebním okrsku z důvodu služební cesty, z důvodu dovolené. Nicméně nemohou volit v jiném kraji. Znamená to tedy, že pokud si půjčím zase nějaké obce, že občan v Ostrova může volit, dejme tomu v Aši nebo obráceně. Aha, tak takhle. To jedná se samozřejmě o novinku,
která je vlastně přínosem pro voliče, pro občany, tak, aby nevznikaly nějaké komplikace v rámci výkonu volebního práva. Mám takovou poslední otázku, možná to bude na váš osobní názor. Co tím změníme, nebo co tím získáme, když půjdeme volit? Nebo máme jít volit, aby jsme mohli něco změnit? Nebo takhle, já bych vás chtěla požádat, abyste vlastně občany Ostrova, nejenom Ostrova, pozval k volbám, aby opravdu šli volit a něco jsme tady mohli změnit. To, co se nám nelíbí. Já vám rozumím. Pozvání k volbám bych samozřejmě nechal na politických stranách asi, ale co změníme tím, že půjdeme volit? No, samozřejmě můžeme změnit to, že nás budou zastupovat námi zvolení zástupci. Ve své podstatě to znamená to, že pokud já budu svým hlasem chtít vyjádřit podporu nějakému uskupení, které má nějaký politický názor a já ho zastávám, či ho nezastávám, tak ho prostě půjdu volit. A nebo ho volit nepůjdu a zvolím někoho jiného. Ale říkám, to je spíš otázka pro politika, ale toto je pouze a jen můj subjektivní názor. Takže vážení diváci, slyšíte to. Pojďte volit, ať změníme to, co se nám tady nelíbí. Já vám pro dnešek teda poděkuju za vaše přínosné informace, děkuju. Samozřejmě vám děkuji za pozvání, za váš čas a jsem rád, že jsem mohl diváky seznámit alespoň okrajově s problematikou voleb. A s vámi se, vážení diváci, loučím a těším se příští měsíc na viděnou.